Hello, hello. 1 hodina 11 minút a my sme po tlačovke. Londo, Brno, koľko to trvalo, než sme sa tu objavili, ale predsa. Tak, čo na to hovoríte? Skvelý turnaj, skvelý turnaj. Na tlačovke sa väčšina vecí už padla. No? Ale stále to bolo ako turnaj plný prekvapenie, teda rozhodne. To jo. Marek Mazuk je v nemocnici. Jak ho tam chytil za tú hlavu. Tak neviem, jestli buď něco za krkem tady mu vyskočilo, nebo to, ale jakože měl by být v pohodě. Ale možná to ovlivnilo vlastně jako ten finish, to jako tam furt vlastně dusil, škrtil, tahal, tak jo, bohužel. Byl to zajímavý, byl to extrémně zajímavý a zábavný večer, musím říct. Jo, zábavný, že to jelo prostě, fakt. Perfektné finiše, celý čas zábava, no naozaj. A super lidi, jakože keď nastupil ten, například bylo dobré to s tým Mirkom Procházkom, čo si vymyslel. A bylo to fakt dobré, musím povedať, že... Jo, tak zaslouží si to a myslím, že to bylo přesně to publikum, který si to zaslouží, on si to zaslouží a že... Myslím, že on si to užil strašně, no, ne, že... No. Že tam bolo nejakých 7 tisíc ľudí na tom námestí, tu bolo teraz 8, asi toto sú tie momenty, ktoré mňa ostávajú celý život a je to super, že sa to takto dalo spraviť. No. A aj pred fanouškama, ktorý nejvíc jako to ocení, že? No. Takže to je super, rádi. No. Tešíme sa na Ostravu, my taky. Jo. Sranda, že tá Ostrava je taká, že to každý sa na to teší. Už to ja som ľudia pýtam na listy, takže tak to má byť. Měli sme tady spoustu ľudí z Maďarska, který byli vystřelení ještě předtím, než to začalo. Takže teď myslím, že už úplně jako někdy 10 deka paprikáše prostě, aby se aspoň trošku skladili. No, perfektně. Z Anglie je spoustu lidí. Jo. Co ti říkal James Lewis? O, James Lewis, tam se to po zápase a ten hovorí, amazing, že našel jsem tu nový domov, ďakujem, že v životě jsem nikdy nevěděl, jakože takéto takúto organizáciu, že toľko ľudí fantastických a ten stáva všetko, on hovorí, že ďakujem, našiel som nový domov a celý ten jeho tým stával a podávali mi ruky, boli úplne ako vystrelený z tvičiek, fakt musím povedať, že, a to je super feedback, že bodic, ktorý už niečo zažil, a bol taký nadšený, takže to je príjemné. Bol tu až kopec ľudí, bol tu Josh, ktorého poznáte možno, ak sledujete trošku Briana Lacyho, Octagon Hype. Čiže už strašne zlatý chalán, to je ten chlapek v tom malom rámečku, tak tento dneska bol a bol ten nadšený jeho prvý MMA event a bol z toho hotový, takže super. Že to môžeme takto šíriť do sveta. No. Kuba Ronald, brutálny výkon, akože... Musím říct, že... Ale akýže bol komplexný, ne? Že nelen, že striking, ale že aj kopal, aj všetko, že to proste prispôsoboval z toho zápasu, jak sa vyvíjal, bol to fakt dobré. Ale vlastne aj ten David Moon bol polka toho zápasu, no, jasne, že výborný výkon. No jasne, že v jednom finále vyrovnej výkon sa dokázal adaptovať, ale ako... Že? Jako fakt za mňa super večer. Super večer. Brazilci skvělí. Santos ukázal, proč to měl vlastně tak těžké s ním a že to není vůbec, jak se říká, špatná prohra. Že? Tady se s ním natrápil až běda. O Kuenovi se nebavíme, že jo? Bani Gremiza? Bani Gremiza, ano, 1-1. Jedna střela na branku nám stačila. Úsporné, ale účelné. Zdravíme Jardu Jartima. Jo. No, takže tak. Bartel Rošal. Super zápas. Musím říct, že Ruchy roste jako bojovník. Jo. Výborný. Že prostě ta rychlost, kterou měl ve druhém, ve třetím kole, to fakt povodu. Ale celý čas to bol koncert, to bol akože nádherný zápas. Kto ste to nevedeli, tak to si vážne pustíte a kľudne aj dvakrát. Fakt bomba. Tisíc ľudí online ve 4:02. No, ďakujem moc. Další show je 15. októbra, neboli... Co? Října, ďakujem. Už máme naopak ty měsíce. Ve Frankfurtu, jestli tam nebudete moc být,
tak to sledujte, dneska jsme zveřejnili vlastně celou kartu, je vlastně hotová, nejvíc tam byli. Ještě tam chybí jeden zápas, který jsme neukázali, ale je domluvený a myslím, že pozítří to potvrdíme. Takže já si myslím, že máte karty nezdvihnu nějak úplně jisté, jakože zostručí, ale ta to ano. Teda, do prdele, takže no. Pak toto je karta jakože skvělá. Že pro každýho něco, jako pro nás, pro všechny, Bojan versus Apollo, Štefan versus Petrášek, Marek Bartl po tomhle tom výměnu samozřejmě, Pirát Polička, nově oznámený zápas. Kimball s Hatefom, no prdele, to bude teda stát hala na nohách. A pro samozřejmě, jak pro vás, tak pro nás odveta Kristiana, to ti říkám, co to chceš zažít, jakože co tam se děje, jakože to je úplně... To se jakože vlastně nedá prenést ani ze tu obrazovku, kvůli tomu se nám oplatí být, ale zkusme posilnit duchové mikrofony, jak to počujete i doma, čo to je, no. Okay. Takže super, tak díky, že jste nás sledovali, že jste tu boli, že jste nás sledovali na pay-per-view a že dnes, teraz, o této hodině vás tu už stále skoro 1000. Fantastické. Best fans. Hello Jonas. Ahoj, ahoj. Hi Jonas. Crazy man. Ahojte.